Potom, co Disney koupilo Fox, jsme my, co by fanoušci, dostali naději, že se konečně dočkáme propojení X-Menů se světem filmových Avengers. Co ale taky tahle koupě přinesla je to, že se dočkáme fantastické čtyřky ve světě filmových Avengers neboli v MCU. No a přesně na film Fantastická čtyřka se v tomhle videu podíváme. Co se týče obsazení první rodiny Marvelu, už roky se spekuluje a fanoušci si přejí, že Reeda Richardse, co by mistra Fantastic, měl hrát John Krasinski a Sue Storm jeho žena Emily Blunt. Johna Krasinskiho asi budete znát hlavně ze seriálu The Office, kde hrál Jima. A tam byl tak oblíbený, že si fanoušci přáli, aby stvárnil mistra Fantastic v chystaném filmu. Tohle přání z části Marvel ale už vyslyšel, když obsadil Johna Krasinskiho do role Reeda Richardse ve filmu Doctor Strange ve mnohovesmíru šílenství. A jak asi všichni víme, tak tuhle variantu Reeda Richardse už bohužel nikdy neuvidíme. Díky, Vando. No a tak se začalo spekulovat, že by John Krasinski by mohl opravdu hrát Reeda Richardse v novém filmu Fantastická čtyřka. Bohužel, opak je ale pravdou. A nedávno nám Marvel trošku neoficiálně oznámil, že Reeda Richardse bude hrát Pedro Pascal. Hey, what's going on? Nothing. Pokud by náhodou někdo nevěděl, kdo je Pedro Pascal, anebo v čem hrál, tak ho můžete znát z projektů jako Narcos, Mandalorian, Last of Us, anebo i ze slavného mýmu s Nicolasem Cagem. No ale původně tuhle roli měl dostat Jake Gyllenhaal, ten ale roli naštěstí odmítl a díky bohu za to, i když je to skvělý herec. Hrál přeci Mysteria ve Spider-Manovi. Takže nejen pro Spider-Mana, ale hlavně pro diváky, kteří třeba nesledují každý film, seriál a tak podobně, by to bylo hrozně matoucí. Takže jo, Reeda Richardse v novém filmu Fantastická čtyřka bude hrát Pedro Pascal. Pro Disney to dává i smysl, protože ho mají oskoušeného právě díky seriál Star Wars Mandalorian, kde hraje hlavní postavu Din Djarina. Je sice pravda, že z 90% pod tím oblekem není on a že se podílí jenom na hlasu postavy, i tak je to pro Disney sázka na jistotu. Protože už s ním udělali 3 série Mandaloriana, má podepsaný kontrakt pro 4. sérii Mandaloriana, 2. sérii Ahsoky a film o Trónovi. Takže dává pro Disney smysl mu do kontraktu přihodit ještě pár Marvel projektů. Co by ale mohlo dávat smysl i vám, je dát odběr, pokud se vám tohle video líbí. Takže pokud tomu tak opravdu je, tak pod videem máte tlačítko odběr se zvonečkem, abyste o další moje video už nepřišli a i ten like obrovsky pomůže. Co teda dalšího víme o filmu? Film bude režírovat režisér, který měl na starosti WandaVision, ale nebojte. Tohle pojetí mistra Fantastic by mělo trošku více zapadat do světa MCU. Takže bych si tipnul takový mix mezi prvním filmem Fantastická čtyřka, který byl skoro totožný s pojetím komiksovým, a mezi Reedem Richardsem, kterého si zahrál John Krasinski ve filmu Doctor Strange v mnohovesmíru šílenství. Co ale víme 100%, takže to nebude jako ten reboot Fantastický čtyřky, který byl hrozně temný a upřímně ani ne moc zábavný. A to by mělo platit i pro zbytek Fantastický čtyřky. Co se týče Sue Storm, tak tu by se měla zahrát Vanessa Kirby, kterou můžete znát z Mission Impossible a nebo z aktuální novinky Napoleon. Doufám, že dostane trošku větší prostor než v prvních 2 filmech Fantastický čtyřky, kde Sue Storm působila spíš jako vedlejší postava. Další postavou tak je The Thing neboli Ben Grimm. Toho by si údajně měl zahrát Ebon Moss Bacharach, kterého můžete znát hlavně ze seriálu Punisher, kde byl naprosto boží jako Micro. Což nám zároveň potvrzuje, že se nevrátí jako Micro v Daredevilovi ani v Punisherovi, jakmile Punisher dostane z 3. sérii. Což je za mě trošku škoda, protože mě se Micro v Punisherovi neskutečně líbil, ale chápu, že pro herce je hrát The Thing daleko lepší a určitě i finančně líp ohodnocený než hrát Micra. A co se týče finálního člena Fantastické čtyřky Human Torch, tak toho ještě nemáme úplně potvrzeného. Každopádně se ale spekuluje o tom, že ho bude hrát Joseph Quinn. Toho si budete hlavně pamatovat ze seriálu Stranger Things, kde hrál Eddieho a byl naprosto skvělý. No a kdo teda bude hlavní záporák? Hlavní záporák filmu by měl být Galactus, který by měl co nejvíce připomínat komiksové zpracování.
Takže už žádný Galactus jako kosmický mrak ani nic podobného. A Galactus by se zároveň měl ve filmu objevit bez Silver Surfera. Místo toho bychom se měli dočkat Taraxe jakožto sluhu Galactuse. Což pro komiksový fanoušky není žádná novinka, protože v komiksech to bylo celkem běžný. No a díky Fantastický čtyřce je vidět, že se Marvel vydává cestou kosmických příběhů a postav směrem k Avengers 5 Kang Dynasty a Avengers 6 Secret Wars. Protože Galactus je jedna z největších, a to metaforicky, ale i doslova kosmických postav od Marvelu. V tomhle případě to vypadá, že Eternals byl jen takový test, jak na to lidi budou reagovat. Protože pokračování se jen tak nedočkáme, hlavně z toho důvodu, že Marvel původně počítal s Eternals i do budoucna. Ale jakmile získali Fox a zpátky práva na X-meny, řekli si, že bude lepší se zaměřit hlavně na ně. Což mě osobně moc nevadí, i když Eternals nebyly až tak špatný. Jedna z věcí, kterou ale nevíme, je ta, jestli tohle bude origin film Fantastický čtyřky, neboli to, jak Fantastická čtyřka vznikla. Což mi ale nepřijde moc reálný z toho důvodu, že Doctor Strange Fantastickou čtyřku zná ze 60. let. Reed Richards z Fantastické čtyřky. Vítej, Steve. Fantastická čtyřka? Není to ze 60. Takže buď to byli uvězněni v minulosti a teď se nějakou záhadu dostanou zpátky, anebo přijdou z jiného vesmíru. Tak jako tak, z Fantastické čtyřky a konkrétně z Mr. Fantastic a Sue Storm chtějí v Marvelu udělat jedny z hlavních postav MCU, jako byl Kapitán Amerika a Iron Man, což je za mě jedině dobře. Protože představa, že Avengers povede Sam Wilson, Captain Marvel nebo Shang-Chi mi nepřijde úplně fajn. A Hulk nikdy moc vůči typ ani nebyl a to samé platí pro Doktora Strange. U Spidermana bych třeba zase očekával, že povede Young Avengers neboli Mladý Avengers, pokud je teda někdy v budoucnu budou dělat. Takže tohle rozhodnutí mi přijde nejlepší, že Mr. Fantastic a Sue Storm budou ty hlavní, kdo povedou Avengers. Každopádně tohle by bylo všechno pro Fantastickou čtyřku. Ale už za měsíc vychází druhá série Co kdyby. A to konkrétně 22. prosince. Takže pokud byste na Co kdyby chtěli udělat video nebo na cokoliv jiného z Marvelu, DCčka nebo Star Wars, stačíme to napsat dolů do komentářů. Zároveň by mě zajímalo, jak se vám líbí nový tým Fantastické čtyřky. Mně osobně se líbil John Krasinski jako Reed Richards, ale myslím si, že i Pedro Pascal odvede skvělou práci. A k zbytku týmu nemám skoro vůbec žádné výhrady. Všichni tyhle ty herci, kteří mají hrát další postavy, jsou super, umí skvěle hrát a myslím si, že ty postavy zvládnou zahrát opravdu dobře. Takže jo, já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerý odběry, lajky, komenty, veškerou podporu, co mi sakra dáváte, jsem rád, že se vám i tenhle ten jiný druh videí než klasický herní líbí a doufám, že vás budou bavit i nadále. Mám v plánu to trošku promíchávat, jednou bude herní video, pak možná zase nějaký takovýhle, uvidím. Tak jo, ještě jednou děkuju moc všem, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.